Dáme jeden zápas, zahraju úplný hovno. A půjdu spát. Posouvá se čas? No co si píš? Teďko ve tři, budou dvě. Jseš tady Gany ve hře? Čekej. Gany v apce. Invite do party. Party a bullshit. Title jedno opravdu rychlé, 2v2. Gany tady není. Tak já si půjdu bez ní. Tak si dáme jeden rychlej gunfight solo. Uvidíme, koho mi to najde. A jo, on se posouvá čas, tak to si jdu udělat kávu a ohřát bagetu. Doufám, že někdo dostane hlad a má prázdnou lednici. Nikdo tady nemá prázdnou lednici. Já budu hrát určitě s tím frajerem Revo, který má level 2 proti 15 a 20, takže prostě dostane totální rekt. Ukáž, kdo je se mnou. Gany začal hrát Modern Warfare. A. Oh. Naštěstí tady není postih za to, když to líbneš uprostřed zápasu. První ty vole, hnedka první mapa jsou brokovnice, jo. To je čuráček, kurva, to je můj. Jo, a ty máš claymore, no tak to je mega gay. Ty, já jsem skoro tuhej. Dobře. Já jsem dělal... Víte co, chat? On dal 182 damage a dal 18. Ty kokot, jako sejmu. Já jsem dělal takovou tu... návnadu běhací. Ha? To je čupič! Ten kurvič, on zůstal úplně vzadu. Tak tohle byla moje chyba. Já mám 18 damage furt tyhle po dvou kolech. Já bych se měl odjebat. Co máme? SA87, tak jo, teď přijde kill, čere. Ani nebudete muset počítat do 4. To říkám. Dej ten kokot. Dostal, má 4 HP, čet, jdeme na pistoli. Čum to, jak ho sejmu. Boom. Ja. Znova SAčko. To bude ten samej rychlej proces teďko s nima. Čumte, jo? Vylezu tady nahoru a oni vůbec nebudou tušit, sledujte. Kokot, málem jsem ho, vole, málem jsem ho neviděl včas. To bylo těsný tohle, to bylo fakt těsný. Tvoje P90, s tou jsem ani ještě nehrál v multiplayeru pořádně.
No tam je. Dobrý. Three up, three down. Keep fighting. To je celý ten multiplayer 2v2, jinak to nejde. To je jeden mod. Těch modů je tam víc, asi 6. Pak tam je mod, kde je 40 lidí, mod, kde je 12 lidí. Píči, jsem ho ty vole kropil. Dobrá práce. Přijde mi divný to hodnocení Call of Duty teď. Mazik, který na poslední díly Resident Sleeproval. Docela good, good deal, o. Milichar, který na poslední díly pokčempoval, nevím, už to není ono. A tak Mazimu se líbila ta kampaň, já nevím, kolik hrál z toho multiplayeru zatím. A je, karabinka. Teď přijdou ty snipery. Čupka. Ho, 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 ho. Teč. Jasně, kámo, já vystřelil první, ale ani se ho to nedotkne. Samozřejmě, ty čuráku. To je zmrt vyjebané. To je v pohodě, oni umějí jenom se sniperkama. Teďko přijdou brokovnice nebo samopaly a jsou v píči. No, o tom přesně mluvím. Teď končej. Šest, tři. Zdrcující vítězství. Šest set damage jsem dal, no. Třetí nejhorší damage. Ze hry, kde jsou čtyři. Tak, teď jdeme s Gunnym, teď mě Gunny potahá. Teď ty vole, takhle úplně, jo, to je ono, tahej mě Gunny. Kde ho máme? Gunny, invite do party. A jedem. Tvě, tuhle mapu nemám rád na gunfighty. Co máme proti sobě? 25-28. Chat! Zesměšníme tyto vysoké levely. Co vy na to? Co vy na to, boys? Může být? Zdrcení takhle vysokých levelů? Já říkám 100%. Já říkám, že je teďko zmasakrujem. Kolik typujete skóre? Já typuju 6-2 pro nás. 6-2 pro nás, boys. Pistolkový kolo, ty pičo, ještě s 19-11, to je prdel. To co je ta pistole? Jasně. Kurva, ten Albiset dal 200 damage, jo.
Chorizo, díky za gifty Saba pro Alduriona, děkuju, že tady giftujete Saby ještě takhle pozdě v noci, chat. To jako upřímně čumím. Ty krávo. Viděli jste to? Piča. To mě dobře zajebal. Toho jednoho jsem sejmul krásně ve vzduchu. Má je, brokovnice. Chat, hrál jsem Duma, takže tam jako s brokovnicí kraluju. Tady se není vůbec o co bát. Tohle kolo je naše. To říkám, vole. Jaký podjebal. To podběhnu zase tady spodem, to je moje oblíbená taktika, to fungovalo na ty dva jedny kretény. Ale odkud ho jebou? Kámo, já jsem takovej levák! Do píči, já ho tam mám úplně krásně na mužce, já tak jsem to pojebal. Fále jo. A brokovnice, ty kokot no. Tyba, ten fále strašnej. Vystřelil jsem jednou, no. Tyhle ty nás rozflákaj. Tohle na píču jsou příliš dobrý chat. Nevadí, můžeme si přiznat, že jsme prostě prohráli. Pičuji na ten faltek lepačka jak prase. Kde zas je? Regroup and stay focused. The next round is ours. Switching sides. To je na hovno. MG34, kurva, tak to je round teďko. Right, o tom mluvím, vole, konečně. You're all that's left. Accomplish the mission. Severity, díky za slova pro Ego Trippens, děkuju, děkuju pane. Dobře. What? Co se stalo? Hej. Co je? Co se stalo? Ta hra prostě spadla. No ani ta hra spadla, ale ani se prostě neobjevila hláška, nic. My jsme dělali... Vrátí, kámo, jsou dvě hodiny. On se vrátil čas a kvůli tomu, že se vrátil čas, tak mi to smazalo hru. To je pičovina. To je dobrý, no. Já tam ty vole, zrovna jsem zandával takový play, že bychom to ještě úplně v pohodě otočili. Ale úplně v klídečku. Ale ne, ta hra prostě si řekne, sorry brácho, ale nemůžeš mít výhru.
znova jedem. Jsou teprve 2 hodiny, no, chat, jsou teprve 2 hodiny, to je dobrý. Not bad, not bad. Čau zlato, jsou 2 hodiny. Jsou 2 hodiny ráno. A jo, vlastně. Děláš si čajíči? To mám vypít? Děkuji. Začínám být nemocnej, zlato, nějak mě škrábe v krku. OK. Já budu, ale já jsem manly, já to přežiju, zítra vstanu a budu točit. Tak jo. Co to je? Ty kráso, to je silný. Okay, já to vypiju, neboj. Já neboj, hele, já za tu dobu, co pracuju job Omegalu, tak jsem se naučil pít různý píčoviny jenom proto, aby mi bylo dobře. No, piješ mentol, ty no. Jo. Dostal granátem. Mám poslední 9 nábojů. Shake it off. Focus on the next round. Tak ho zlačí. Oh shit. Chit. Víte, že on mě trefuje, ale já jeho ne. Ty pičo. Dobrá práce, Gunny. Nechceš hrát nějaký zábavnější mod? Tohle je nejlepší mod právě. Tamhle karabina. To je kejkouná karabina takzvaná. Dostal to. Teď ho dostanu na pičku. Boom! Double kill. Vyjď na mísku. Hell yeah, chat. Chat, sásky. Máme 2-1. Sásky. Na mě, kolik vyhráváme? Tuhle vyhrajem, tuhle 2v2 100 pro. Do píči. Ty odpálím, ty vole. Všechno. Dobře. Na mísku. Jak to sedí? Na tom obdradle. Neskákej na stůl hlavně. Tam běž jako. Nam name. Já musím hrát, tohle je seriózní. This is serious. Mám jednoho. No nevidím, kde je. Aha. Co to je? Já jsem tu. U nás odjebal oba dva, že ne? Čum. Ne! Ne! Jdem do toho v lesek, totální kokot. To je debílek, teďko ty vole to pěkně posral. Dobrý jo. Prosím Gunny, to musíš dát, ty vole, jestli tohle prohrajem, tak budu výsměch celýho, budu výsměch pro celý chat. Nami, máš tady svůj feedback. Tady, pojďme, nami. Co máme? Do prdele, brokovnice, to už seš i teď? Ale hovno.
Teďko jsem chatem respektovaný a milovaný každý den. Sledujte tenhle headshot, jo, chat? Sledujte, jo? Sledujte, jak mu dám no-scope. Teď. Aaaaaa! Jeho body jebal ten gunny. Vidíme, no? Smiley face? A to nemůžu, že on utek prostě radši. Chat, teď poběžím s tou brokovnicí. Midem. Prostě ani se nezastavím na vteřinu, jenom poběžím. Dokud nezastavím před ten mákem a nestřelím ho do prdele. No. To jsou takový čupiči! Dobře. To je pěkný. Čere, dokdy je vůbec ten prodloužený víkend? Jsem slyšel, že mají teďko děcka prodloužený víkend. Dokdy můžu čekat zvýšenou sledovanost, by the way. Moment, máme i tadyhle tu mrchu. Do středy. Jako, a to ti jebe, ne? Ty vole, 5-4, kámo, nemůžem to projebat. Nemůžem to projebat, chat. Mám ho. Můžeš mi říct, to čuje, ty kokot. Já se jenom poseru z té hry. Ve čtvrtek odpoledne moderuji Mad Monk stream, mimochodem. Jo, to je pravda. Ty vole, 5-5, chat. 5-5. Teď nebo nikdy, chat. Teď nebo nikdy. To je v píči, Gene je mrtvý. To ti jebe. Já jsem vylejzal, on měl výhodu. Hodný na místek, no, hodný. Ty vole, tak tohle to je fakt píčovina, kurva. To jsi to mělo být naše. Kdo je tu dál? Je tu 21 a 17, tak to je vyrovnaný. To jsou prakticky naše levely. OK, chat. Teď výhra. Je to projebeme teď. Giftuju 5 plebejcům saba. Ty vole, tahle mapa ještě nebyla. Ta nebyla v betě, tu jsem nikdy nehrál. Vypadá jak tréninková mapa ve Vietkongu. Nice. I
smell blood. I smell blood. Dobrá práce. Píča, měl vzít to famase. Bych to dal, kdybych vzal toho famase. A je MG 34, s tou nemůžu prohrát. Musel oba dva vpravo. Oni dali ty vole gang up na nás. Půl tu dima. Čo tak ten je rychlej. A co? Dej co? Vidět ani, kamu já ani nejsem vidět. Aha, mě je vidět hlava celou dobu, dobrý no. Toto krytí moc nefunguje, ty kundo. Jde na pušku. 10 sekund. Ty koko, ten ho vyběhl. To je v píči, ty vole, jak to, že jsou tak dobrý. Ježiši, dvou hlavňovky, oh boy, oh boy, to jsou moje oblíbený kola. Nice. To je kurva, jak mě vyběh. Ten Gunny ho rozjebal, dobrá práce. Vole, děláš si prdel, hit z broky a ještě z revolveru a ten kokot furt žije. Tři hity! On má 5 HP, on má 5 HP. Lízni ho, jenom ho lízni. 4-4. A on dostane ránu z broky a dva výstřely z 357. 5 HP, kokotko pojebaný. Ježiši, tak ta je ta sniperka, tak to bude teď fiesta. Čumte, čede tenhle ten noscope. Rád noscope. Tady prokropím. Tamhle jde. What?
potřebuje prohození. Je na konci. Dobře. 5-5, chat, 5-5. Když si to projedeme, máte saba. Když si to vyhrajeme, nemáte nic. Finální kolo. Jenom pistolky, ty píčo. John Wick style, no. 3 zásobníky, pistolky only. Jeden je down. Tamhle někde bude. Tamhle. Má 34 HP, chat, to musím dát. 21 HP. Mám 4 náboje. Pojď, pojď, pojď. Fuck you. Ani jsem s ním nemusel bojovat. Těsný kurva, tohle byl dobrý zápas, to bylo pěkně vyrovnaný. Scavenger perk. Ještě jednu chat. Desítka, osmnáctka. Tak jdem. Ty vole, fal zase, ajajaj. You're green to get some. Contact! Jasně, čuráček je zase tam nahoře, klasika. Dobře, gany. S ním bylo vymrdáno. Shroud má ten fal jako nejoblíbenější zbraň v můťáku, fakt. Contact. Píč, jsem ho neviděl, ale vím, kde tam je. Dvouhlavňovka. AMP 7. Šumte na tohle čet. Jdu dolů. Beru broku. Teď ho zmasakruji. Bum. Teď jsem dohrál kampaň, musím říct, že single mě docela bavil, asi za mě nejlepší kampaň v Call of Duty. Počkej, moment, docela tě bavil, ale je to nejlepší kampaň v historii Call of Duty? Ještě jeden brok. Devatenáct HP na 34 HP.
4-0. Kámo, máme úplně violence, speed, momentum. You're green to get some. Teď bude headshot, sledujte. Kurva. Tyve, ten gun je normálně. Gun je úplný zvíře, už se rozehrál. Už je mrdá pistolí. Frajer s puškou hned dokáže trefit, gun přijde s pistolí. Jsi mrtvej. Pejčo. First blood, Kingslayer, long shot, všechno. Table beds. Now that's how you kick some ass. Dobrá práce, Gunny. Good shit. Dáme ještě jednu a pak dáme to, pak dáme Team Deathmatch nebo Domination. Veď na mísku. Když má haha v Niku, bylo jasný, že to nevyhraje, jo? To je, jestli ten má Not Safe for Work v Niku. Ty píčo, 44 level a 38 level, chat, jsme mrtví. Zajímavý, že se ještě neukázal furt Viktor, ty vole, v chatu, aby nám mohla oznámil, že už má max rank v multiplayeru. Ježíš, gulag z prchy. Tady z Mrducovi spadnulo mejdlo, vypadá to jak jeho umí várky na střední. Eliminate all enemies or capture the overtime flag to win. To nečekal. Reloading. Maintain pressure. Next round we crush them. Nikde nikdo. A kurva. Tohle mi někdo klipně, tohle bylo docela nice. Ježíš, 50 kal, Deagle s tlumičem, který kokot. To určitě. Tak tohle bylo těsný. Ty koko, mám 500 damage za první tři kola, not bad, not bad. Blbeček, ty vole, leze furt na to samé místo, když mám převahu. Kamo, někdo mě zastavte! Melichare! Konečně díl Call of Duty, co mi jde, a ty řekneš, že je Resident Sweeper. Melichar se nechtěl dělit jenom o to první místo. Stop!
Normálně 5-0. 5-0 proti levelům 40, ty kokot. Ten jeden má 3 damage, doslova 3 damage má. Idiot. Nice. 6-0, ty kok. Jsem měl drop, ale už dobrý. Slítnul na nulu, ale nepřerušilo se vysílání. Dobrý, dobrý, nice, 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 nice. Tak, dáme si nějaký rychlý domination. Musím nalevlit, ty vole, buď musím nalevlit tuhle s tu M16, nebo musím nalevlit, ty vole, MP5. Já jsem chtěl hrát s Kalachem, chat, jenže Kalach je v plný verzi hry, on je na levelu 43 a já mám 18. Ale mám nějaký XP boosty tady, když si mohl aktivovat. Co dám tady 15-minutový XP boost, a nevím, jak se používá. Equipped 15 minut, ok. Do píče, já jsem si jich equipped víc, já jsem kokot, jak jsem tam nacvakal. No, tady to je 10 na 10 domination, to je mrda. To je lepší, to jsou ty lepší dominationy. Tak to jdu levlit pušku, ty vole, když mám ty. Když mám XP boosty na pistoli, teda na pušce. Prostě na zbraních. Tam není. Tady na té pušce už mám rychlejší to. Já přijdu k té Claymore ze zadu a stejně k ní přejdu ze předu. Tady už mám rychlejší přebíjení u týhle útočné pušky, já mám Sleight of Hand, takže to nabíjení je o dost rychlejší. Má ten nový zásobník fakt za chviličku. Těsný. Jsem dostal revenge, to bylo, ty vole, to byl ten zmrt, co tam nechal tu Claymore. Čurák. On je v baráku na C-čku, když mají zabraný B-čko a A-čko, jak jsem dostal ten kokot. Potřebuji ještě rychlejší zaměření, takhle do toho red dotu a bude to perfektní.